mám dneska čest představit vám doktorku Markétu Kristovou z Prahy. Dovolím si říct, že je to kolegyně feministka, která se zabývá stejným tématem, které už několik let fascinuje mě. A já jsem hrozně ráda, že přijala naše pozvání. A pokud jste čekali Macka, tak na to se můžete těšit příští týden. Ale věřím, že to téma vás také zaujme, protože Markéta je velmi charismatická, inteligentní a krásná a téma je kontroverzní, takže věřím, že se vám bude přednáška líbit. Tak dobrý den, Eva už mě představila, tak já... já možná řeknu něco k tomu tématu. Ženy v IT, tak Eva řekla, že to je téma kontroverzní. A já, když jsem se tímto tématem začala zabývat, tak vlastně mi ani tak moc kontroverzní nepřišlo. Pracovala jsem jako web editor v Českém rozhlase a všimla jsem si, že vlastně všichni lidé se mě ptají, jak můžu dělat něco tak technického. No a vlastně to mě začalo zajímat, protože jsem přitahovala pozornost, když jsem byla jakoby soft IT žena. A říkala jsem si, proč je to tak zvláštní, že proč vlastně se lidi tak vidí, že pracuju s internetem nebo vytvářím webové stránky. A začala jsem hledat literaturu a zjišťovat, jestli o tomhle tématu už bylo něco napsáno, a zjistila jsem, že v České republice, to bylo v roce asi 2000, že v České republice si tímto tématem vůbec nikdo nezabýval. A zatímco v západní Evropě a v Americe je to téma docela živé. A říkala jsem si, že vlastně ani tak moc kontroverzní není, proč se nezabývat něčím, co je zvláštní. Protože obor IT, neboli informační technologie, nebo taky se používá zkrátka ICT, informační a komunikační technologie, vlastně byl obor nový a přitahoval velkou pozornost. Ale vlastně bylo zajímavé to, že ačkoliv je to obor perspektivní, lukrativní, tak vlastně v něm moc žen není. A ten nepoměr byl tak nápadný, že to téma vlastně si zasluhovalo pozornost. V roce 2009 pracovalo v IT jenom 13% žen, a zatímco v roce 95 bylo 34%. To procento se výrazně změnilo, ale nezměnily se absolutní čísla. Tam vlastně nastalo to, že do IT vstupovalo víc a víc mužů, zatímco žen zůstávalo vlastně v podstatě stejně. Takže ten jejich poměr se vlastně vznikl velký rozdíl mezi muži a ženami v IT. V programování těch do ICT odborníků jsou zahrnuti vědci, programátoři, ale i technická podpora počítačů. A vlastně těch žen, které programují, bylo ještě méně než jakoby celkově ICT pracovnic. Tam bylo vlastně jenom 8,6% v roce 2009 programátorek, zatímco v roce 95 jich bylo 21%. Vlastně v roce 95 tedy jste mohli narazit mnohem častěji na programátorku, než najít programátorku v roce 2009. Zjistila jsem, takže to IT vypadá asi nějak takhle. Je plné obrýlených, zanedbaných mužů. To je vlastně jeden ten stereotyp, jak vypadá ajťák. A ten problém vlastně nemá jenom Česká republika. Vlastně je zajímavé, že málo žen je vlastně skoro ve všech zemích. My se pak k tomu vrátíme, protože si ukážeme, proč někde jich je víc a proč někde jich je míň. Slyšela jsem výtky, že třeba Řecko, Španělsko, Portugalsko tam má hodně žen, protože nemají, vlastně já nevím, jaká je metodika sběru těch dat, takže
Oni říkají, že tady ty země na to trochu kašlou, takže proto jich tam mají víc. Ale my se pak k tomu vrátíme. A teď tady je nedostatek žen v IT feministický pseudoproblém nebo společenský problém, který si zasluhuje zkoumání. Vlastně já jsem přišla na to, když jsem začala provádět výzkum v terénu a začala jsem se pídit po tom, jaké jsou zkušenosti žen v IT, tak jsem vlastně narážela hrozně často na to, jakože se lidé podivovali, co vlastně zkoumám, proč to zkoumám, co, jako, co je za problém, no tak někde je víc žen, někde je víc mužů. Ale tam bylo vlastně zajímavé to srovnání, že zatímco se mluvilo o maskulinizaci školství, že tam a bylo vlastně bylo to vnímáno jako problém, že tam je moc žen, tak o feminizaci školství, tak o maskulinizaci IT nikdo nemluvil. Takže teda u nás, v České republice. A já jsem zjistila, že vlastně na západ od našich hranic je to vnímáno jako problém z hlediska rovných příležitostí, že ženy nemohou využívat vlastně všech těch možností vysokých platů a všeho toho jako muži. A pak je to problém z hlediska ekonomického. Protože odborníků IT je nedostatek, takže se zjistilo, že země, ve kterých je IT žen víc, nebo které se orientují na informační technologie, země v jihovýchodní Asii vykazují mnohem větší nárůst hospodářský a mají mnohem větší úspěch. Řekneme si, proč vlastně nestačí, nebo ty kampaně se trochu míjejí účinkem, proč nestačí vyvěsit plakát holky, pojďte do IT, nebojte se, protože ono to není tak úplně jednoduché ty dívky přesvědčit a my si řekneme proč. Takže Evropská komisařka pro informační společnost a média Viviane Redingová, která teda teď už v nové komisi už má na starosti občanská práva a spravedlnost, tak ta řekla v roce 2009, že pokud by se podařilo Evropské unii získat více žen do ICT profesí, takže by to mohlo mít pozitivní vliv na ekonomický rozvoj Evropské unie. Protože Evropská unie si dala za cíl předhodnit Spojené státy, co se týká informačních technologií. A tady ta komisařka se domnívala, že by to mohly spasit ženy. Ale naráží na problém, že vlastně ženy, i když se vyzvou, aby do IT šly, i když se vyvěsí někde plakát, tak oni nejdou. A teď já jsem vám tady dala takový citát, můžeme hádat, kdy ho kdo řekl. V případě složitých a důležitých záležitostí je vždy méně těch, kteří se jimi mohou zabývat, než kolik jich je potřeba. A to i v případě možnosti neomezeného výběru. A každé zúžení výběru připraví společnost o šanci, že se těmito záležitostmi budou zabývat ti schopní a uchrání nás před těmi neschopnými. Tak já se vás zeptám, kdy si myslíte, kdy to kdo řekl? Stačí mi století. Nevíte. Tak řekl to v 18. století starý známý obhájce ženských práv John Stuart Mill. A vlastně ono se to dá použít i na to, když ne na to IT, tak třeba na politiku, nebo biznis, nebo vrcholné funkce. A vlastně myslím, že pan profesor Honzík z Brněnské fakulty informačních technologií tento výrok nezná, ale vlastně tvrdí to samé. Říká, že na fakultě informačních technologií má strašně moc neschopných kluků. A že to je, tvrdí, že to je bahno, že už nemá z čeho brát a že by potřeboval nějaký, říká, průměrně šikovný holky. Ale říká, oni se k nám nehlásí, prostě oni nechtějí, oni se bojí, ale přitom prostě vím, že by to zvládli líp než 30% těch kluků, co tady mám. Takže už o tom mluvil John Stuart Mill, že vlastně tím, že se
určitému pohlaví nedovolí nebo nepodporuje se ve vstupu do nějaké oblasti, tak vlastně se připraví o řadu talentů. To samé se samozřejmě dá říct obráceně, že proč by měly být učitelky jenom ženy. Proč? Jako určitě je spousta šikovných mužů. Ale bohužel, jak si řekneme později, vlastně jsme od narození směrováni do určitých oblastí zájmu. A to už vlastně, tady to by vlastně mohlo odpovědět, tady to je vlastně odpověď na tu otázku, proč je v závorce v České republice málo žen v IT. Jak jsem řekla, není to jenom v České republice, kde jich je málo. Je to i Velká Británie, Německo, Francie, Spojené státy, Austrálie. Vlastně, když se podíváme na to, v jakých zemích jich je málo, tak zjistíme jednu zajímavou věc. Ale nejdřív si přečteme ještě jeden citát. Tam vás nebudu trápit, řekl ho německý sociolog Ulrich Beck v roce 99, že čím je nějaká oblast pro společnost centrálnější a je takto definována, čím je nějaká společnost mocnější, tím méně jsou v ní zastoupeny ženy. A naopak, čím je nějaká oblast úkolů marginálnější, čím méně vlivná je nějaká skupina, tím větší je pravděpodobnost, že si ženy v těchto sektorech vydobily možnosti zaměstnání. On mluví vlastně o tom, že muži zastávají většinou ty důležitější úkoly a profese. Ale chtělo by se říct, že to platí vlastně na to IT, že to je takový klíčový obor. Ale když se podíváme na statistiku jinou, tak zjistíme, že existují společnosti, ve kterých je ten poměr pohlaví v IT daleko vyrovnanější. 30 až 40% žen v IT je například v Jižní Koreji, Singapuru, Malajzii, Indii, Izraeli a na ostrově, malém ostrově Mauritius. To by tedy vlastně vyvracelo to, co napsal Ulrich Beck, i když možná on myslel víc tu politiku a ty vrcholné manažerské funkce. Protože jedna studie, která zkoumala vlastně kulturní rozdíly v IT, tak zkoumali je v Pittsburghu na jedné univerzitě, v Kataru a pak v Izraeli. A zjistili, že vlastně v těchto zemích, nebo v tom Pittsburghu na jedné univerzitě, jsou ženy jakoby povzbuzovány k tomu zájmu a v Izraeli a v Kataru také. A vlastně dospěli k názoru, že kde společenské podmínky umožňují diverzitu a kde jsou ženy považovány za schopné věnovat se informatice, jsou ženy v oborech spojených s informačními technologiemi vidět a jsou v nich aktivní. Takže to vlastně, takže se dostáváme k tomu, že když se podíváme na ty země, tak zjistíme, že v industriálně rozvinutých zemích je spojení mužů s technikou a počítači historicky zakořeněno a je proto považováno za přirozené. V těch zemích, jako je Izrael, Indie, Malajzie, tam vlastně ty společnosti byly spíše, nechci říct zemědělské nebo zaostalé, ale je fakt, že nebyly tak průmyslově rozvinuté. Takže vlastně tam nikdo z obyvatel nemohl se věnovat technice, tak jako třeba v těch západních zemích. Takže tam se stalo to, že když ten obor začal být jakoby in a začal být jako lukrativní, tak do něho začaly vstupovat i ženy, i muži. Vlastně obojí, protože prostě je tam lákala možnost výdělku, kariéry. A ty ženy se neostýchaly vstoupit do tohoto oboru a muži si ho ještě nestačili považovat za svůj jako v těch západních společnostech. Na tom grafu bylo vidět, že ještě hodně žen je ve skandinávských zemích a také v Irsku. Irsko, tak to je jasné, to byla, nechci říct, zaostalá zemědělská země, která vlastně postavila svůj rozvoj na informačních technologiích, takže tam je těch 30% žen nebo 27% také.
No a Skandinávie, tam se ty ženy objevily z toho důvodu, že už mnoho desítek let prosazují docela tvrdě rovné příležitosti. Takže to by vlastně vysvětlovalo to, proč jsou ty rozdíly zastoupení žen v IT takové. Ty rozdíly ukazují na to, že vlastně to spojení mužů s technikou není přirozené. Že vlastně je společensky podmíněné. A proto se tím zabývá vlastně sociologové se tím zabývají. A my si ukážeme, že vlastně ty kořeny v České republice můžeme vystopovat už na tom, jak rychle byly ženy připouštěny na univerzity. Tak když se na to podíváme, tak vlastně jako první dovolili ženám vstoupit na filozofickou fakultu jako hospitantkám, takže tam mohly chodit na přednášky, ale nemohly skládat zkoušky. A až o nějakých skoro 20 let později, to je 18, mohly vstoupit na technickou univerzitu. A zatímco na první řádné studentky promovaly na filozofické fakultě v roce 1897, tak na ČVUT až v roce 1920. A byla to Helena Fischerová, která promovala v oboru chemie. A my zjistíme, že vlastně ty obory, tam je to taky velice zajímavé, že v roce 1921 následovala architektura, zemědělství, v roce 25 strojní inženýrství a úplně naposledy, v roce 27, to bylo elektroinženýrství. A to je hrozně zajímavé, protože pak si ukážeme další graf, který ukáže, že vlastně počet studentek v oborech, zase to elektro a to IT jich má úplně nejméně. Mnohem méně než jaderná fyzika, mnohem méně než hornictví. Pan profesor Honzík tady z fakulty říká, že v IT je méně žen než v armádě a o policii už ani nemluvě. Tak tam ty počty žen na té technice, v roce 26 tam bylo 3,5%, a to mluvíme o ČVUT, v roce 65 14,6% a v roce 97 13,5%. Tak se vrátíme ještě k té době, že vlastně v době před rokem 89 bylo žen v technických oborech mnohem více než po roce 89. Protože řada žen nemohla z kádrových důvodů studovat humanitní obory. Takže vlastně, když chtěli studovat vysokou školu, tak šli na techniku. Byly vlastně těmi okolnostmi donuceny. A existuje řada vynikajících elektroinženýrek, které vlastně šly studovat tu techniku, protože neměli na vybranou. Chtěli studovat třeba psychologii nebo jazyky, ale prostě, když byly donuceny těmi okolnostmi, tak nakonec se staly opravdu úspěšnými inženýrkami, což zase ukazuje to, že vlastně ta neschopnost žen pracovat s technikou je vrozená. V roce 1913 tam vlastně byly tvrdé boje o to, aby ty ženy na techniku mohly vstoupit. Takže inženýr Josef Vrba v roce 1913 obhajoval vstup žen na nějakém studentském sjezdu a říkal, že vlastně říkal to samé, co vlastně říká tam profesor Honzík a co říkal ten John Stuart Mill, že talenty nemohou být nikdy na škodu a již z tohoto důvodu, aby se vždy mohly uplatnit, je třeba potírat starou zaujatost proti studiu žen na technikách. To říkal v roce 1913. Já myslím, že jsme se moc neposunuli jako za těch skoro 100 let. A on ještě říkal, že tvrdá povaha techniky odvrátila by jistě mnohou, takže by studovali jen ty, jež by lákal neobyčejně silný zájem a které by platně přispěly k rozvoji technickému. To platí také do dneška, protože slyšela jsem, když jsem sbírala materiály na svou disertační práci, takže vlastně žena, která je v současnosti v IT, musí být sakramensky dobrá. Vlastně, že tam neexistují ty plevy, jako mezi inženýry. Takže vlastně tam je jistota, že když je žena v IT, takže si můžete skoro spolehnout na to, že bude výborná. To jsem tam.
Takže tady se můžeme podívat na to, je to teda statistika z roku 2006, a myslím, že se moc nezměnila. Tam ty počty opravdu jako výraznější posun nenastává. Takže nejvíce žen studuje chemii, pak architekturu, doprava taky láká, stavební taky, jaderné inženýrství také. A vidíte, že ta informatika, ačkoliv jsou tam vlastně, tam mají zajištěné výborné uplatnění, že ne, tak do nich se opravdu neženou. Stejně jako ještě do strojního inženýrství. Dokonce i ta hornicko-geologická fakulta má 45% v Ostravě. Tak, já jsem říkala, že je to historicky zakořeněné, vlastně to, že ženy nejsou spojovány s technikou. A vlastně tady existuje několik velice zajímavých takových ironických faktů, že třeba poznáváte aspoň jednu z těch žen, Boženu Němcovou. Dobře. Tak tady ty dvě ženy, to jsou vlastně, když se podíváte na data jejich narození a úmrtí, tak vlastně jsou to vrstevnice. A tady ta žena, ta, co není Božena, tak se jmenuje Ada Lovelace a je to první programátorka, historicky doložená, vlastně ona je i historicky doložený programátor. Vlastně, že před ní nebyl ani muž, ani žena. Ona vlastně napsala první program, nebo něco, co se dá seznam úkolů pro takový počítací stroj, který se dá nazývat vlastně programem. Vlastně seznam příkazů je program, takže ona napsala první. Další ironie je, že ona je dcera Lorda Byrna, který byl velkým kritikem emancipace žen. Ale ona ho nikdy neviděla, tatínek jí nikdy nemohl říct, že co blbne, proč se zajímá o matematiku, protože on je opustil, když krátce po jejím narození je Lord Byron opustil a její maminka se bála toho, aby dcera nebyla zdivočelá básnířka, takže ji směrovala do matematických oborů. Ona ji vlastně směrovala k té matematice, protože doufala, že se u té matematiky uklidní. A ona se opravdu uklidnila, teda prý měla nějaké psychické problémy po tom tatínkovi, jako trpěla halucinace. Ale jako jinak byla výborná jako programátorka. Zemřela teda ještě o 10 let dříve než Božena Němcová a shodou okolností vlastně zemřeli úplně na skoro to samé rakovinu dělohy. Takže podle tady té Ady Lovelace byl pojmenovaný v 70. letech jeden programovací jazyk, jmenuje se Ada. A ona byla tedy spolupracovnice matematika Babbage, se kterým vlastně ta spolupráce začala tak, že ona začala navštěvovat jeho přednášky a začala si s ním dopisovat. A vlastně ty její matematické úvahy na něj udělaly takový dojem, že spolu začali úzce spolupracovat. Pak je ještě zajímavé to, že ženy, vlastně žena byla první programátor, a vlastně u prvního počítače, který se jmenoval ENIAC a byl vyvinutý ve Spojených státech pro vojenské účely, pro směrování střel za druhé světové války, tak ten sestrojili samozřejmě muži hardwareáři, ale vybrali si šest dívek, které studovaly matematiku a ty vlastně se staly programátorkami, že zadávali vlastně tomu stroji mu zase příkazy, jak má ten stroj počítat. Protože v té době, za druhé světové války, vlastně v plenkách informačních technologií, vlastně to programování byla taková práce pro ženy, protože muži se zabývali tím železem, se strojením toho počítače a vlastně to programování bylo bráno jako, že to je vlastně sekretářská práce. A když v roce 1946 pak slavně odhalili tento počítač veřejnosti, tak nevím z jakých důvodů vlastně, ale píše se, že ty ženy byly z těch fotek vymazány. Vlastně, že to bylo prezentováno jako to, že vlastně
američtí inženýři, pouze oni sami sestrojili tento první počítač. A já teda nechci nikomu nic podsouvat, jako taková feministka nejsem, jako bych jako jim říkala, že je vymazali na schvál, třeba to mohlo být jako náhoda. Nicméně ty ženy se tam dostaly také proto, že vlastně muži museli narukovat. To byla ta slavná doba Yes Weekend, jak ten slavný plakát verboval ženy do průmyslu, tak vlastně díky tomu vlastně zase opět z nouze se staly, jakoby začaly se zabývat počítači a zvládly to. Takže z toho vyplývá, že vlastně počítače se staly součástí mužské identity a vlastně ze závěru těch výzkumů vyplývá, že používání počítačů u chlapců tu maskulinitu posiluje a u žen ji naopak snižuje. A proto se dívky vlastně moc do toho nehrnou, protože nechtějí vypadat tak jako mužatky. Takže tam je taková otázka, jestli by se zajímaly o počítače, kdyby byly genderově neutrální, tak jako jsou třeba v těch jihoazijských nebo azijských nebo Blízký východ. Tam jsou genderově neutrální, takže tam se o ně zajímá. Pak k tomu přispívá, k tomu nezájmu dívek zase ještě další věci, že počítače jsou příliš složité, že zvládnou jenom matematičtí šílenci, že IT tedy jsou jen pro kluky, to je ta maskulinita, zejména s brýlemi. A když už teda to holka bude dělat, tak musí mít ty brýle. Je to práce nudná, není kreativní ani zábavná. A vlastně z těchto, takhle si představují dívky nebo většina lidí toho ajťáka. To je ten správný ajťák, který vám určitě poradí, když budete mít problém. A ještě možná by vám mohla poradit tahle dívka, ale jako nedej bože, aby byla hezká, neměla brýle, tak ta by vám určitě neporadila. Jako tak. No a vlastně tady na tom předávání těch stereotypů o IT se podílí několik takových faktorů. Jedním je rodina. Tam ta hraje velkou roli při tom směrování do různých těch kroužků a zejména při volbě povolání. Protože málo která maminka doporučí dívce, většinou doporučují dívkám ty práci, které sami znají, běž na ekonomku, naučíš se psát na stroji a tak dále. A vlastně z toho výzkumu, který jsem dělala, tak jsem mluvila asi s 25 IT ženami a zjistila jsem, že třetina z nich měla tatínka nebo maminku, ale i když to byl tatínek, informatika nebo jakoby, informačních technologií. A ty dívky jakoby se nebály a byly podporovány od toho dětství v tom zájmu o tu matematiku. Tak je to škola, výuka informatiky a matematiky, kam zase různé studie ukazují, že vlastně dívky jsou aktivnější v takových těch humanitních předmětech a chlapci v těch exaktních, matematika, fyzika, biologie. A vlastně, že učitelé vlastně jsou i přísnější na chlapce při matematice a tím vlastně více se obrací na ně. Na to existuje řada studií, které tady to různé zacházení s dívkami a chlapci při vyučování potvrzují. Pak jsou to samozřejmě vrstevníci, protože dívka, která bude chodit do kroužku programátorského, tak opravdu je považována, že je trochu jako divná. To mi potvrdili zase dívky, které chodily do toho kroužku a říkali, ano, byla jsem tam jediná. Potvrdili mi to i vyučující v těchto kroužků, říkají, ano, ty dívky jsou už od přírody jaksi takové jako vykloubené, jsem slyšela, že vlastně, ale to je v současnosti, protože vlastně tam jde opravdu dívka, která má o ten kroužek
eminentní zájem. Prostě tam nejde jen tak, zkusím si hip-hop a jestli mě to bude bavit nebo ne, ale prostě, že už opravdu jí ten počítač zajímá. A pak jsou to média, která samozřejmě se na tom podílejí také velmi. Je to, IT je zobrazován jako mužský obor. Já jsem chtěla přinést časopis, různé časopisy ICT Reví a tam vidíte na těch obálkách ty chlapy v těch kvádrech a vypadají, tak, takhle vypadá dívka, takhle můžete vidět často v médiích, jako vždycky je článek, nebojte se počítačů a je tam něco takového, nebo takhle, jo, takhle ještě. A nebo takhle, prostě chlap je expert a ta žena si říká, je, co tam zase děláte, a ten chlap je vlastně z té, tady to ještě, ta už je zkušenější. No a tahle ta si neví rady, ta jako, ta musí zavolat toho ajťáka. No a tady to, ta, to už je jako, to už je taková, to už je emancipovaná, ta už ví. Tak takhle, takhle se už to, to jsou americké, to jsou americké obrázky, jo. Tam v Americe už jsou trochu dál, tam ty holky prostě jako oni už vědí. No a je to vlastně studií, teda ze studií českých médií vyplynulo od Jany Valdrové, že vlastně opravdu česká média směrují ty ženy zájem, že kosmetika, jídlo, že jo, jak uvařit, vzhled. A muži jsou vlastně jakoby směrováni ty technické novinky, takové ty, a u žen je akcentována ta péče o tu rodinu, o vzhled, o samo o sebe. A u mužů vlastně tam zase se snaží muže vzdělávat, protože to jsou ty odborníci, kteří si vědí rady. A takže, ale ve skutečnosti je to tak. Vlastně ta skutečnost je úplně jiná. Akorát, že v těch médiích to hrozně málo zaznívá. Že vlastně IT potřebuje nový typ komunikativních profesionálů. A vlastně řada společností, i v České republice, od IBM přes Microsoft, Dell a všechny tady ty společnosti, vlastně oni chtějí ty ženy do svých týmů a stěžují si, i personální agentury schání ženy, protože ty personalisté a všichni takový ty HR manažeři vědí, že vlastně ty týmy, které jsou složeny různorodě, tak podávají lepší výkony. Říká, zase použiju pana profesora Honzíka, říká tady z Fakulty informačních technologií, říká, jakmile pracuje na projektu, který zadám, jedna dívka, protože dvě, to tam si nikdy nesejdou, že jo, tam mají 3% žen na tom fitu. Tak říká, já prostě poznám projekt, na kterém pracovala dívka s chlapci a který dělali chlapci. Prostě chlapci to odevzdávají pozdě, nekompletní, s hrubkama, strašně napsaný. A jakmile je tam ta dívka, tak ona je tak jako hned od toho prvního dne jako říká, a kdy na tom začneme dělat a musíme si na to sednout. Takže vlastně tady to, je to to samé, co ocení ti personalisté. Že vlastně ženy vnáší do toho týmu takového, takový jako, jakoby takovou tu ochotu spolupracovat a zodpovědnost větší. A nikde není psáno, že by tam prostě mělo být 50% žen a mužů. Nicméně, kdyby jich tam bylo aspoň 20 nebo 30%, tak vlastně ty společnosti si myslí, že by mohly pracovat lépe, efektivněji. Jak jsem říkala, to mezinárodní prostředí, to je právě tady těch firm, jako, jak se jmenovala IBM, Microsoft, tu diverzitu podporuje a nabízí, teď se předhání v tom, že nabízejí flexibilní pracovní dobu, možnost pracovat třeba z domova, nebo dělení se o jeden úvazek, když jsou ty ženy na mateřské. Jenomže oni to nabízejí, ale vlastně nikdo nemá zájem. Prostě ženy se nehlásí, protože se nehlásí ani na vysoké školy, takže vlastně není odkud brát. Ale tady v IBM neberou jenom technický profesor, se můžete jít zeptat, oni jsou hrozně otevření tady.
No a přitom IT nabízí široké uplatnění. Je tam řada profesí, které vyžadují kreativitu. Ono i to psaní těch programů vlastně není taková nuda, jak jsem se dozvěděla. Takže není to jenom programování. Tam vlastně ty ženy často pracují na pozicích projektových manažerů, které vlastně, nebo takových analytiků, které zjišťují potřeby těch klientů a dokáží si jakoby lépe vžít. A navíc tam v tom IT jsou vysoké platy. Ta profesie je docela ceněna ve společnosti a dává jistotu do budoucna. Takže vlastně není důvod. A existují samozřejmě návody na to, jak tam ty ženy dostat. OSN si myslí, že by tam ty ženy mohlo dostat, kdyby vzdělávací programy byly genderově senzitivní, kdyby se propagovalo zobrazování, vyvážené zobrazování mužů a žen, kdyby vlastně byly ženy více směrovány do toho IT. A na závěr si řekneme, že vlastně opravdu není důvod, aby tam nebyly, protože jak napsal ve své knize Moc počítačů emeritní profesor informatiky na Massachusetts Institute of Technology, programování se lze poměrně snadno naučit, téměř každý, kdo má v pořádku myšlení, se může stát po krátkém výcviku i krátké praxi docela dobrým programátorem. Takže to je on, když si tady v Praze v roce 2002 přebíral cenu Václava a Dagmara Havlových. Takže děkuji za váš zájem a teď se mě můžete ptát, anebo pokud má někdo zájem o toto téma, tak já budu hrozně ráda, kdyby se tím třeba zabýval v nějaké své práci. Takže mi můžete napsat. A já vám můžu třeba doporučit nějakou literaturu, abyste věděli, kde začít.